Dámy a pánové, já pozvu dalšího hosta, kterým je Anna K. Dobrý večer. Dobrý večer, Anna K. Si musím uhledně sednout, mi říkali, že sedím, abych neseděla takhle. To varování jenom v případě krátkých sukní. No, i takhle, no. Dobrý, je to dobrý, holky? Jo, Eliško. Sedím pěkně. Výborný. Ten pán říkal, že dobrý. Uvolněně budu takhle si. Hele, sluší ti to. Ahoj, zpěvačka, držitelka 6 cen Anděl, což nemusí být zanedlouho úplně konečné číslo. Jo, hlasoval jsi pro mě? To sice ne, ale... To jsi nehlasoval vůbec. Já jsem nehlasoval vůbec, ale máš tam dvě nominace, jestli se nepletu, a sice v souvislosti s tímhletím albem Údolí včel. Ano. Doporučuji i všem filmařům. Asi to má nějakou spojitost s slavným filmem. Lehoučkou. Františka Vláčela. Lehoučkou. Ale jinak je to nádherná deska, která 6 let vznikala. No, takhle. Přestávkama, jako no, ne, samozřejmě, napracovali jsme urputně na 9 písních 6 let, ale s pauzama, no. Jako před 6 lety vyšla poslední moje deska, moje album Světlo. Od té doby se událo... Nedrží to, viď? Nedrží, tak to tady... No, protože si ohnul tu fotku, co je vevnitř. No, to nevadí. Ukaž, tím se naznačí, že tam má fotku, kterou bych měl asi ukázat. Tu fotila Alžbětka Jungrová. Krásný, dobrý, už ho můžu zandat, jo. Ukaž ten vinyl, když už to tady vybalili. Mně to bylo blbý, jako dělá, když uděláme takovou kraťoučku. Ukaž ten vinyl. Ale on nesvítí, víš to? To nevidím. Jú, kytička. A z druhé strany včelička. A z druhé strany včelička. Nehamtej na to. A uvnitř destička. Na to šahá takhle. Svítí takhle hezký. Dobre. A má to i druhou stranu. A na každé straně jsou písničky. Já si mám strašnou radost a je to podle mě úplně nádherný umělec. Já, je to krásný. Dana Kurce, kamaráda, tak jsem to chtěla trošku ukázat, ale to můžete klidně vystřihnout, aby jsme nezdržovali. Tak. Dobře, tak to bylo všechno. Máš na nějaké otázky. Ano, a mimochodem o té desce se mluví jako o svatém grálu a tak dále. Velmi krásné recenze to má. Ty to zanedlouho pokřtíš. Ano. Dvakrát hned. Ano, takže další reklama. 25. dubna ve Foru Karlín budu křtít tuto desku koncertem. Ano. A bude křtít Anna K, což samozřejmě ale není pravé jméno. Jsme tady řešili to s Eliškou. Proč ne? Ale mě zajímá, že ty jsi byla druhá teprve na světě Luciána. Na světě v Čechách teda. V Československu tehdy. V Československu. Mm-hmm. Jo, že mám po babičce jméno Luciana. No. A skutečně jsem v té době, kdy jsem se narodila, proto slavím svátek na Vilmu 7. ledna, protože Luciana nebyla v kalendáři. Babička slavila podle nějakého, tuším, francouzského kalendáře, jestli nelžu teď, 7. ledna, takže já slavím svátek na Vilmu. Ano, ale krásně umí slavit svátky. Až. No, tady mám, jak když ještě byla menší Luciánka, hele, druhé narozeniny. To je moje maminka a můj tatínek. Ano, vypadá to tak, no. To jsem já. Ale nebyly všechny dny tak hezký. No. Takhle vypadám teď, i když se usmívám, ale. Ne, no tak krásné dětství. Ty jsi vyrůstala ve Špindlerově Mlýně, dokonce jsi zhrála u Mohyly Hanče a Vrbaty. To by taky mohlo zaujmout Petra pro příští 50. Dětské pískoviště byla Mohyla Hanča a Vrbaty. Ano, je to tak. Naši vedli Vrbatovu boudu a byli hospodský. A já jsem tam měla iglu, tatínek postavil iglu, protože tam byla fujavice a minus, tehdy ještě minus spoustu sněhu a třeba minus, já nevím, v nárazových větrech minus 30 klidně i bylo tehdy, jo. A já měla ten kočárek v tom iglu, takže já jsem takový eskimák, proto jsem takový držák. No počkej, a to těla taky způsobilo trauma a újmu, protože ty jsi chtěla být kytaristka. A pokud vím, tak to by omrzlo. Ajajaj. Co? Vždycky řeknu kamarádovi něco, jako pš, a nikomu to neříkej. Tak tady to jenom můžeme, to je jo, to dobrý tak... je, že to skoro nikdo neuví. To vystřihneme. Jenom tady, že jo. No, omrzla mi ručička. No a nemohla jsi hrát na kytaru? No nemůžu doteď hrát, nebo můžu, ale tak no, to už jsem teď líná se učit na druhou stranu. No, omrzla mi ručička, zachraňovali mě vrtulník a tak. Já jsem se nějak z nějakého ruksáčku, to si nějak nepamatuju, bylo mi půl roku.
Nebo možná tak, ještě míň. Chápu, dětství v iglu, to je jasný. No a trošku mi ofoukla ručička, byla průhledná, taková skleněná. A zachránil mi kamarád táty, náčelník horské služby tehdy, Jindra Hartmann. Se o mě postarali, vezli mě do Vrchlabí a ruku mi zachránili. To je krásný. Akorát trošku cit v těch prstech je takový slabší. No. A tak krásně zpíváš, ostatně taky jsi šla na konzervatoř. A tam byli spolužáci? Mm-hmm. Tam jsi musela hluboce vynikat. Chceš, míříš někam, mám říct své slavné spolužáky? Nahoď pár men, já tě pak doplním. Sagvantofi, Vašek Kopta. Počkej, já jsem dvakrát propadla, já jsem měla spoustu... Počkej, tak můžeme začít tam, kde... Teda to jste neslyšeli, to vystřihneme. Já jsem dvakrát pro velký úspěch opakovala. Počkej, takže začala jsi s kým? Ta první konzervatoř. Začala jsem se Sagim, s Koptou, s Nelou Boudovou, Majda Bočanova, ne, ta je mladší, k tý jsem propadla. Jirka Langmajer byl taky o rok mladší. Já jsem opakovala ten ročník, pak další rok ke mně prolít Sagi a ten... A Suchánek. Míša Suchánek. A já jsem od nich pak ještě bohužel ještě jednou... jsem prostě na maturita byla a musela jsem přijít až za rok, ne, na podzim. Na reparát. My jsme byli strašná pakáž. Jo. Co bych za to dala, kdybych se něco naučila, bývala? Dneska bych chodila. A tehdy nebyl čas. Nebyl čas. S Romanem Holind, pokud vím. Jo, a s Romanem, ježišmarja, Roman Holind. No, a vy jste dělali legendární scénku, do dneška se o ní vypráví, jak pejsek s kočičkou vytírali podlahu. A jo, jak vařili dort, ano. A jak měli podlahu, no. A to jsme pantomimicky stvárnili, to byl náš první ročník, jsme těm absolvovali. To bylo ještě teda bezmluvený, pantomima, a on se mnou prostě, to jsem ti asi vyprávila. Jako, že s tebou fláknul vozem? Fláknul se mnou vozem a takhle dělal a prostě vytřel se mnou tu učebnu a to bylo celý. A pak jsme dělali ten dort a to jsme jako zmateně nějak pobíhali po tom jevišťátku malým a takhle jsme něco dělali a takhle jsme jako spolu míchali, to bylo všechno. Tak to bylo moje absolutorium prvního ročníku na konzervatoři. Já jsem byla výborná herečka. No a tak měla jste se výborné kamarádky a Mahulenu Bočanovou. Ta vyprávěla, lehce si půjčovali v oblečení, posléze i... No mě bylo trošku velký její oblečení, trošku dlouhý. No, jo, tak dlouhý. Půjčovali jsme si s holkama, no. Začalo to prý oblečením a pak i to, co bylo vevnitř, jakože ty chlapce nějak vyprávěla. Ježišik, chlapce, že jsme si půjčovali. No. To jsme si nepůjčovali, to jsme si tak jako, když už to bylo, toho, když už... Už ho nechceš, tak... Ty jste se zeptali, už ho nechceš? Ty už s ním nechodíš, tak já nevím, tak já ho beru na chvilku. Že já jsem sem chodila. Jo, takhle to bylo. No ne, tak ty o tvých láskách z konzervatoře byste dali napsat knihy. Třeba dneska to tady je samá inspirace, musím říct. A už píšeš možná něco o kajaku. Já vím, že tě miloval Sagvantofi a Václav Kopta to mi vyprávěl. On nejenom. Jo, dobře. Takhle, Rusko, proberem to postupně. Ale vím, že Václav Kopta byl o tebe zamilovaný a ty si pak učila Sagvantofiho líbat. Ne, to bylo, toho jsem učila líbat v prváku. Teď kterýho? Teď se ztrácím. Sagiho. No, ale já jsem chodila s Koptou v té době a Sagvan na mě útočil pořád. A pak jsem ho naučila. Já jsem ho neučila, jenom já. I Martina Menčíková ho učila líbat. My jsme ho tak nějak prostě jako kolektivně prostě učili. Já si to nepamatuju, jo. Takhle, já si to skutečně nepamatuju. On to říká. Tak na to Fiho. Ne, nestvořili. To nestvořili, ale jako... jak jsme ho učili. Ježiš, to je hrozný, nemáš tam nějakou jinou otázku. Kopta se na mě urazil a zlomil lyže, aby nemusel jet závod, protože se cítil logicky ponížený. A ještě my jsme dobře lyžovali, Suchoš, já, protože pocházím z hor, Sagvan taky, a byli jsme v prvním družstvu a Vašku, promiň, byl ve čtvrtým. A prostě to finále toho zájezdu našeho školního bylo prostě ten závod a bylo jasný, že Sagvana nepředjede. Prostě zlomil lyže a pak jsme ho, a celá třída ho nenáviděla, protože on si to trošku přibarvil, jo, jakože něco se mnou měl, přitom moc ne, jo. A tak jako 15. No jasně. No a já jsem potom ještě chvilku s Vaškem
jako to chodila a mi psal písničky. Yeah. Jo, psal mi jednu, já jsem se vzpomněla na jednu, na kousek textu. Mám pocit, že snad žárlím, zas tvoje šála voní čárlím. Starší ročníky vědí, Charlie, pamatuje, to byla jediná voňavka, podpultovka, Tuzex nebo zahraniční. To jsem, doma, jsem se vždycky nastříkala doma, mamince jsem to kradla a tu šálu a Vašek ji nosil. A od druháku Vašek už chodil s naší spolužačkou Simonou Vrbickou a s tou je dodnes. To je jasný, to je jasný. Hodnej kluk. Slušný. A mimochodem řada tvých spolužáků, zmiňovaný Vašek Kopta, Michal Suchánek si zahráli v legendárním filmu Sněženky a Maxi. Ano. A tam si prý měla hrát taky, ale... Mohla jsem možná, protože no, jsem byla slušný lyžař, ale nějak jsem ten průměr na tom neodpovídal. Studijní průměr. Studijní průměr. Myslím, že jsem měla dvojku schování. A já jsem byla tak hodná, jo. Já jsem jenom třeba neměla úplně čas jít na to výuku. Nebyla jsem sama, já jsem to odnesla vždycky, protože já jsem, oni měli všichni ty rodiče, takový ty herce a tak. Já měla hospodský rodiče, já jsem byla takový exemplární, jako neprotekční, jako, jo, exemplární případ. Takže tady Krecarová prostě propadne, nebo čtyřka, nebo pětka, nebo něco, nebo dvojka schování, nebo taky skoro trojka i mi hrozila. A proto jsem nesměla vůbec nic dělat, nic natáčet. Ale kinematografie o nic nepřišla česká. No k tomu se dostaneme, ale stran tvých spolužáků, tady mám ukázku z jednoho nedávného, relativně nedávného klipu. No dobře, tak je to asi 10 let. A tam si je vezeš spolužáky. No jo. No, vypadáte furt stejně. No. No to už není spolužák, ale další muzikant, Honza Muchov. Honza Muchov, s který se mnou dělal album Nebe. No a to taky nejsou spolužáci. Jo, pořád seš. A mimochodem, tam jsi nastoupila do divadla Semafor k panu Suchému? V 8 letech. Jak se dostane holčička v 8 letech do Semaforu? Z iglu. Z iglu, jak se dostane z iglu do Semaforu. Z iglu. No, můj tatínek pracoval v jazz klubu v Redutě. Ano. Tenkrát byly SDS, se tomu jmenovalo, státní divadelní studia, združovalo malý divadla, Semafor, Činoherák, nějaký menší divadla. A oni si chodili vlastně ty zaměstnanci těch malých divadel do jedné pokladny pro peníze, takže se tam potkávali a tátu tam znali. A u té pokladny nějak jednou mi to nějak vyprávěl, až to taky nepamatuju, a říkal, ty máš tu holčičku, co furt zpívá, furt obtěžuje, já jsem furt někde stála, furt jsem zpívala. Poslouchej, já umím tady tu písničku. Tak jsem furt zpívala, takže Suchý, pan Suchý, Jiří, dělá konkurs do hry Kytice na roli Pacholete, tak jestli by mě tam nevzal, no a já jsem udělala konkurs do Semaforu v 8 letech. A to jsi samozřejmě věděla, kdo je pan Jiří Suchý? Ne, vůbec. Vůbec. Já v 8 letech věděla maximálně, čím namazat lyže, třeba jakým voskem. Jo, nevím, kdo je pan Jiří Suchý, jsem přijela ze Špindlu. Já jsem se narodila po cestě do Vrchlabí, protože ve Špindlu není porodnice, tak jinak pocházím teda ze Špindlerova mlýna. No a to jsem nevěděla. Na tom konkurzu jsem si myslela, že Hrabánek, Hraboš, což byl inspicient divadelní, takže on je pan Suchý, takže pořád jsem jako všechno směřovala na něj. Pan Suchý seděl u piana, doprovázel, byl takový nenápadný, skromný, tichý. A já jsem nevěděla, že to je pan Suchý, pak jsem se to teda dozvěděla. Pak ti to řekli, že ten pán, a tady mám teda fotku, myslím, to už jsi o něco starší, s panem Suchým. Dobrý outfit. Jestli jako rozumím. Pěkný, ne? Outfit, to se říká teď. No a pak ještě s jedním tvým kolegou a ze Semaforu vyprávěl mi, že vždycky na děkovačce se zvedla něj spala, abys mohla mluvit do jednoho mikrofonu. To jo, to jsem se spala, jsem ho zbožňovala úplně. A tak tady už jsem ale odrostla, taková 17. No jo, to nebo už nevím, kolik mi tak je vlastně. Pak 16. Jsem... Jo? Vážně, jo? Jo. No tak vidíš, tak to já jsem teď, no, tak to bylo, a nevím ani, jestli to je představení možná Třešňová alej, to bylo Pepi představení, tam jsem hrála taky u něj. Ano. Partě. No ale hlavně jsi tam zpívala. Nebo hrála, to se nedá, protože to je fakt takový tady. Krásně jsi zpívala. Rečka, já, no jenom jsem zpívala písničky a něco jsem tam občas řekla nějakou. Jo, to je s Koptou.
Ano. To je ten Hezón, co odchází. Zavím dvojplošníku. Takhle si zpívala semafory. Odvěcí se mezi mráky v sametovým předečníku. Hamlet hledá odců s tím. To je hra Vetešník. Ano, takhle jsi tam krásně zpívala. No ale ty jsi taky zahrála, ty říkáš, nejsem herečka. Nejsem. Já si pamatuju na jeden seriál, můj oblíbený, napsal ho Jaroslav Dítl, mimochodem. Jde o nějakou reklamaci. Ne, to ne, já jenom, jestli byste si nevzpomněla. Malý pitaval z Velkého města, epizoda Kasař. To je moje Oscarová role. A nad Kořána. Jo, já vám pomůžu, jemu tak přes 60, takový milej dvorný. No to byl ten, co říkal, dámy, já vás zdravím srdečně. Přesně tak, a teď bych potřeboval, abyste si vzpomněli, jestli jsem nechodil už předtím s nějakýma kabátama nebo šatama dámskýma. To chodil. A nebyly to šaty nebo kabát, který jsem už předtím přinesla nějaká paní? A která? No to jak jsme jí zvrzli ten umělý olivový semiš, ne? Jo, víš, není řeč, není mi vůbec rozumět. Jo, adresu, prosím vás ještě. Jo. No, moment, tak... Jo, to je celý. To je krásný, můžu to poručit. Melicharová. Melicharová, to je vlastně semafor pořád. Tu ofinku. Gabriela. Tu jsem... Ulice Klipán 27. No, pak že jsi nebyla herečka. Takovej puchejřek jsem byla. No. Dámy, já vám děkuji srdečně. Hele, ještě. Jo? Tak tím se... Já se úplně stydím. To je strašný. Ještě se mi nestalo, že bychom tady během ukázky pustili celou tu roli, ale krásný. Ale krásný, tak a proč těch rolí nebylo víc? Měla jsem u toho zůstat. Ne, tak ty se... Tak něco jsem ještě jako natočila. Natočila jsem s Davidem Matáskem a s režisérem Petrem Tučkem film... Povídka s dobrým koncem. To nevím, kde skončilo vůbec. A já jsem... To ne... Někde to asi bude. A potom jsem ještě natočila film Viola. Televizní film Viola. Taky nějaký válečný. Nebo poválečný spíš teda. A tam jsem hrála titulní roli, takže violu. No, ale to, pak mě zastřelili na konci. A pak si odešla ze semaforu. A začala si zpívat. A pak jsem začala zpívat. Po 20 letech ze semaforu na solovou dráhu vydávala si krásnou desku Já nezapomínám. Ano. Ani já na ní nezapomínám. A to byla taková rokovější poloha. To byly ta píseň jenom, jinak ta deska byla jako... Já jsem vlastně dostala nějakou nabídku, že bych mohla natočit desku. No, takže jsi na nábřeží, kde se dělá na motorce. Moc jsem nevěděla, jak by to mělo vypadat, protože jsem zpívala vlastně spíš šanzony nebo písně Jiřího Suchýho v divadle, nebo nějaký písničky starších, slavnějších kolegyň, třeba paní Hegerový, Evy Pilarový. Takže jsem zpívala takovýhle songy a najednou, že bych teda do pop music. Dostala jsem jako lano, jak se říká, od vydavatelství hudebního. A já jsem poslouchala i rockovou hudbu a chtěla jsem být jako... Ale vůbec jsem na to neměla hlas ani nic, prostě zkušenost. Promiň, měla jsi nádherný křiváka, takovou koženou bundu. Od Sakvana půjčenou. To ti půjčil Sakvan za to líbání možná? Ne, on ji dostal od nějaký holky svojí. Myslím teda, já nevím. Dobře. No a tak jsem natočila teda nějaký single nebo nějaký dvě písně a ta stáj, to hudební vydavatelství mělo Láďu Křížka, jestli někdo si pamatujete, kapelu Krejson, Láďa Křížek, slavný metalovej zpěvák. Řada z nich má do dneška plakát na zdi. No vy možná. No. A některý možná i z pozdějšího projektu, jak se mluvil Amigos, tu Amigos? No nic. Ne. Láďa mi napsal takový ploužák, Já nezapomínám, a opravdu ten se strašně chytil a já jsem pořád jako poslouchala od kopty. V semaforu chodil okolo mě vzadu a zpíval mi ten jeho text. Já nezapomínám, co jsi chtěl, když jsi mě objímal. Jako opravdu hluboký text, jo, to byl takový... A on takhle si... A Kopta se urazil, protože on mi taky skládal písně a skládal, psal mi texty. A ty Já nezapomínám. A já jsem udělala takovou jako popinu, a tak mi to nemohl jako úplně asi... No, ale byla jsem vlastně téměř ze dne na den
Anna K. Anna K. slavná? Mm, no jako pomalinku. Pak přišla deska Amulet, která byla asi to, co už si víc chtěla. Jo, a zase to nebyl ten komerční úspěch, ale pak přišlo Nebe. Třetí deska, to už znají všichni. Jo. Tam je ta slavná písnička. To jste skládali společně s Tomášem Varteckým, tím přijde. Kdo napsal refrén? To je strašně hezký refrén. Myslíš v písně Nebe? Nebe. No, autor je Tomáš, samozřejmě můj, protože ano. Ten je z nás jako talentovanější autor. A já jsem, no a tehdy ještě jako nebyl až tak zkušený jako v pop music, skládal taky jako undergroundovější jako písně. Já jsem říkala, já musím mít refrén, no tak jsem ten refrén jako vlastně trochu vymyslela k tomu Nebi a dodnes se trošku přeme, ale teď mi asi minulej týden... Právě, to mě zajímá, že se přete o to, kdo tam psal refrén. Minulej týden říkala, jo, vymyslela jsi to ty, ať je klid. Po 27 letech vztahu? No, tak a je klid, už konečně. Uznal, že ten refrén je... No a když ty si zkusíš něco napsat text, já mám takovou úctu tady k tomu řemeslu, no. Že já jsem tak trapnej skladatel, že já vlastně jsem si Tomáše našla nejdřív jako autora, pak jsme spolu začali se kamarádit víc, jo, a tak jsme tvořili Chvíli nad vodou písnička, taková krásná, tam jsem taky vymyslela refrén. Ano. Tak to jsme spolu začali takhle jako pracovat, začali jsme spolu chodit, láska, páska a pracujeme. To není dobrý text úplně, ale... Chodíme spolu doteď a žijeme spolu doteď a tvoříme spolu. A jak to vypadá, když tvoříte? Jak moc se hádáte? Už ne tolik. Už ne? Ne. To znamená, že když začnete, jeden den tvoříte, kolik dní potom, jako je tichá domácnost? Teď je to dobrý už, to už mě už jako není energie na hádky. A jdeš tak kvůli nějaký kravině, kvůli hudbě ne ani. A Tomáš už se ani neuráží, když něco přinese a já řeknu, že to není úplně třeba ono, tak se jenom zhroutí a jde třeba zase na týden do lesa. Jako text, když mi předloží. Jak mu to řekneš? Jako? Já si vzpomínám, že to říkávala kdysi. Ne, to neříkej. Proč? Ty jsi mu říkal, že to je nějaký ruský. Ale to ne, to byla taková... To jsme říkali jako děti na škole, že když bylo něco blbý, tak to bylo ruský, no. Takže já nevím, tak teď se to asi nehodí úplně. Nebo se to možná hodí... Teď se to hodí o to víc. Takže ty jsi na první textarské pokusy Tomášovi říkala, je to takový ruský. No já jsem mu to neříkala takhle jako blbě. Říkala jsem, hele, tohle je takový divný, jaký ruský trošku a cože. No ale... Teď už mu to neříkám. Ano, teď mu třeba řeknu, že by se mi líbila sloka, ale nelíbí se mi tolik refrén, tak uděláme jiný, novej. Ale do té hudby tolik nezasahuju, do textů hodně, ale on už se fakt naučil. Já si myslím, teď vyšla nějaká recenze a myslím si, že tam bylo od jednoho takového renomovaného, nejmenovaného kritika, že vlastně ta deska zní, jako, že já si fakt do něj jako vlezu dovnitř, do toho člověka a vedu mu tu ruku. A to je úplně jako, tak to je, jo. Já fakt, my jsme jako srostlí takový siamský dvojčata úplně a on vlastně, má to asi těžký jako kluk, když píše jako holčičí text, to je teda, a myslím, že je v tom mistr. A dělá to nádherně, já občas něco poopravím, ale už mu rozhodně neříkám, to si nechte nějaký ruský. Ne, jasně, to chápu, že mu neříká jako... Že ty si neřekneš panu Suchému? No. Že ten jenom říkal přesně. 20 let v semaforu. Takhle, domlou, občas jsme to na to vždycky jako kápli. Teď jsme spolu se setkali po delší době. A on mi vlastně slíbil, dokonce mi do mailu napsal, že teda nastal ten čas. Ale uvidíme. Já jsem říkala, netlačím na tebe. Je to vůbec jako... Je to jako, když to vznikne, budu ráda, když to nevznikne. Prostě jsme 20 let o tom se bavíme. Jasně. Já asi z úcty k němu nevím, co bych mu jako nabídla jako za hudbu, která by byla pro něj jako vhodná z toho, co teď dělám. Ale stal se mi takovej hezký příběh, že Jaroušek Uhlíř před pár lety za mnou přišel a říkal mi, Anuka, já už bych ti chtěl napsat strašně dlouho píseň. Takhle přes ty popelničky na mě koukal. Říkám, tak mi Jaroušku napiš.
A říkala jsem si v duchu, co budu dělat s peckou, jako zavolejte stráže, zbláznilo se pás. Ale bylo mi jako ctí a byla jsem jako zvědavá, co z toho jako bude. A byla z toho krásná píseň, Zdeněk Svěrák mi ji otextoval. Ptal se, o čem byste to taky jako chtěla. A já, Svěrák se mě ptá, o čem má psát. Tak jsem se potila, byla jsem na poli. No, hlavně, to není něco ruskýho. Na poli si pamatuju, se psem jsme chodili, já jsem telefonovala s panem Svěrákem a říkala jsem, já nevím, pane Svěrák, třeba máte nějaký nápad? A já vůbec jsem neměla, já nevím, tak o životě, jako. No to je krásný téma. A pak jsme si trošku povídali o nějakých mých jako příbězích o životě a on z toho napsal píseň Pro křehla, kterou Eliška má moc ráda, nejenom asi Eliška, myslím, že se líbí lidem, který ji znají. A já ji možná dneska zkusím zaspívat, jestli se nezhroutí náš klavírista, protože jsme to neměli v plánu, ale možná ji zahrajeme, no tak pro vás. Máma, celou desku máte, to je krásný. Prosím tě, ještě na závěr k tomu Tomášovi. Vy spolu tvoříte, 27 let spolu tvoříte pár, dlouhou dobu spolu i tvoříte písničky. Co takhle svatba? No, není čas. To se dá udělat celkem rychle. Jde, pardon, jako pokud by úplně všichni nevěděli, tady někde mám fotografii vaší společnou, protože Tomáš je churav, takže nemohl. Ty dredy tě museli zaujmout, to chápu. No, ani ne, ale tenkrát, jenom spíš mě za... Láska týdne. A trvá 27 let, někdy ten týden je dlouhej. No, to je nějaký... Já myslím, že jsme spolu teda 26, nebo možná už to už 27. Je to strašně dlouho. To si doma udělejte pořádek, to já nevím. Já právě přesně úplně vlastně nevím, ale já jsem jezdila jako předkapela Vanastových věcí a Tomáš tam hraje doteď a hrál na kytaru, takže já jsem dokonce zpívala vokály na Vanastovkách. Ano. A nějak jsme se seznámili s Tomášem vlastně tehdy, no. A on tě i požádal o ruku už. To ti říkal? Podle mě... Tři prsteny si dostala. No tak jestli myslíš tu strunu z kytary, kterou takhle zašmodrchá. A to je hezký a romantický, ne? Dostala jsem nějaký. Pardon, co to bylo za strunu? To je dost důležitý. Ečko. Ečko. Vrchní. Tenka. Ano, chápu. Ne, potom mi dal ještě podložku pod, jak jsou dveře, ty panty. Tak tam je taková podložka. A já jsem přišla v nějakých, já moc nenosím šaty, a přišla jsem v nějakých šatech a on poklech a říkala, jo, mohla by, tak v těchto šatech by si mě mohla vzít, tak já nemám prstín, jakož mě požádáš, tak odšrouboval dveře, vysadil ty dveře a dal mi tu podložku, takže to jsem chvilku nosila. No a pak se ještě vypravil do pařížský pro Cartier, to vím. Jo, já si dovedu představit toho dredovaného chlapce. Dobrý den, jsem správně u Cartiera. Máte nějaký prsteny? To je taky hezký. No, on ani nevěděl, co to Cartier je, ale... A hlavně, že tu adresu našel. No, to se nějak stalo, že já jsem byla nemocná hodně a prostě on mi to vlastně koupil, protože my jsme se o tom bavili, o té firmě, Cartier, můj sen byl mít takový prstínek slavný jejich Trinity. Tady, ženy dělají, že naznačují takovýhle firmy. Teda jako, on teda prodal kytaru a šel do toho obchodu a tam asi na něj trošku koukali, říkal, on nepije kafe. A tam hned vám jako takový lepší obchod, že chce, dáte si kávu? Ne. Dáte si vodu? Ne. Pili pivo jenom v té době. Tak... A tak se jako vy... To tam nenabízeli, no, ale jako... To je krásný. Stala jsem ho, mám. Krásný, krásný. Myslím, že o tobě teďko vzniká pro jednu televizi dokument. Ano. Velký, budeš mít dokument. No, nějak se to stalo, no, protože jsem měla minulý rok jako 30 let na scéně, jako Anna K, teda. Ano. 30 let. To je taky, 30 let jsem Anna K. A prej, že jsem teda 30 let na scéně a já jsem teda říkala, že to je taky tajný, já jsem na scéně 50 let, teda.
minulej rok, takže teď už 51. Tady se nevytahuj, tady jsou, ale jsou na scéně. Ale tady se cítím díl. Trošku jako, když jsem tady když jsem poprvé na scéně. Já jsem taková jsem úplně prokřehlá jako trochu. Budeš hrát za chvilku, zachřeš. Já jsem zvyklá tolik mluvit vlastně. No, jako no a takže vzniká dokument? Vzniká dokument. A ten prostě bude mít někdy? O mém životě jako... Ano. A kdy bude mít premiéru? Já netuším, ale myslím si, že by to mohlo být na Karlovarském festivalu Prej. Tak to je krásné. To nějak domlouvali, takže takhle nějak. A v České televizi taky nějak asi v létě nebo... Až to prostě natočíme, tak to točíme, tak to bude. Mě teď napadlo, říkáš 30 let na scéně jako Anna K. Mm-hmm. A kdyby jsi se vdala, ty bys mohla být Anna V. Anna V, jo, jo. No, nebo KV. A vysílali by ti písničky na VKV? Tak, jak se ty jména dávají obě, že jo? Vartecký Krecarová a Luciana Vartecký Krecarová. Představte si, že bych neuměla R. Já vůbec nevím. To by bylo chápu. Já se asi vdám. Já jsem říkala, když to nestihnu do 60, tak už na to peču. A tak možná to třeba... Já až přijdu domů, tak řeknu, že si říkal. Že se máš dát. No, že mu to vzkazuju. Tak jo, a příště přijdeš na svatbu? Přijdu strašně rád a vy přijete příště společně. Tak jo. Já ti děkuji. Anna K. Děkuji. Anna K., Jiří Prskavec, Eliška Baltrová a Petr Kolečko. Petr Kolečko, Eliška Baltrová, Jiří Prskavec a Anna K.